Ne, jako startované to není minimálně 15 let. Už je nějaká doba. My když jsme to sem vezli, tak já jsem to z kopce zkoušel, ale nechytlo to, takže motor se tenkrát točil, ale nechytl. Ale guma není odlepená, takže to je jako ten lepší případ, víš, jako, že se nafoukne. No, tam jsou duše možná. Jo, aha, víš. Asi bylo duše. Já jsem tam tak 1,5 víc radši ne. To je úžasné, jak na té Jižní Moravě roste úplně jiný typ křoví jak u nás. To víš, tam u vás v Opičích horách už rostou jenom drsnější plodiny, odolnější. Hop, no, a Nádhera. to je fascinace, jo. To je krása, ten borec zlej kryt světla. To je fakt dobrý. To musí být. To je fakt dobrý. Všechno dobře. No tak to ale šlo teda snáž, než jsem čekal. Škoda, že? Kvalitní stroj nezarůstá. Dobře. Můj prvotní optimismus lehce opadl. Dívej, to jsme nemuseli skoro ani kupovat. No, jak jsou prázdné. Jo. Ale ne. To nemůže být takový problém. Hele, baterka je Pavou. na konce. Pěkný Pavou, dívej na něho. Kde? Tady. A dveře máš, jo? Dveře? Mám je, no. Jo. No tak pojďme. No. A jak to tady stojí? 10? Tam nebarve. To není jak ty plastový kočky na nových autech. Aha. Říkáme Trabanta. A sponzorem pořadu je jako již tradičně společnost Parkside. Ano, i tady. Spadlo? Tam nespadl do rozvodu. To je původní podložka. Mati! Ani do olejové vany nespadl. Snad. Dones magnetickou misku, prosím tě. To je nárýva. No tak to je kvalitní. To je plasty? Ale vajíčka tam nejsou. Ale experiment je. No, pojď. To došli. Dobrý pohyb. No. No, vyslali jsme to docela. Tam už nebylo. Jo, to jsou šrouby. Jedna. Jedna. No a přesně nám trošku vrzní nejde. Jo. On jde možná trošku do kopce, tak jo.
Okay. Aha, už se něco dělo. OK. Dej mu. Dobrý. Takže už se nám točí. Dělo, že to startuje. A jede! No. Ampere. A ty poušťáš. Jo? Máme jiskru. Takže stačí po obědě karbes a jdem se Máme projet. jiskru, kamarádi. Je tam. Přesně tak. No, už to úplně přeháněl. No. Tak, no a tahle věc je to poslední, ale je to jediný strašně špinavý ještě. Fuj, to tak to tam nemůžeme tak. Právě. Držíš to, že to točím. Repasovaný. Ty rukavice. Tak. Repasovaný kus. Dej klapko, ať to může natočit. Jo, dobré. Rostík roste jak z vody. A je to čím dál tím větší sranda. Tak nějak. To byli u nás, no. To trochu svítí? To bude na brnk. Bude. To bude na brnk. To jako... Nemáme vrtulí, takže to jako to celkem brzo. A se usadí. No, ale minus to zvládne, jo. To přidalo? On se chytne. Říkám volnově jak fabriky. Můžeme s tím jezdit. Máme víc tu celou nádrž. Ne. Konečně. Jo, vidíš, ono už to je Že to vyžralo tu nádrž. Aha, no nevyžralo jí to jako, ale... Ale půlka. To bylo. To teda jako, no ne dobrý, jako deci a půl, ale... Tak, moc tiché je to nějaké. Moc tiché je to. Zkuskuj to má. Michale, můžeš zkusit, kolik to robí? Nabíjí to o 0,2 V. 6,6 a 6,8. No, tak to je super. Je to super, jo.
nasadit nějakým záhadným... Musíme být tři asi, jo? Musíme to tam dát. Nenechám jen půl dole? No, musíme být fakt, jsou fakt silné. Dokážete to? No. A ne, nejsou. A napřed horu. Tak. A nešahat na to. No, dívej, máš tam klínky pod kolama, jo, pod zadníma. Takže já nevím. Ale dozadu může. Dozadu to pojede, no.